Pondělí 5. prosince spousta dětí napětě vyhlížela za oknem Mikuláše s čertem a andělem. Některé trošku s obavami, jiné se těšily, jakou pěknou básničku nebo písničku jim řeknou a zaspívají. To v Dolních Bojanovicích už o den dříve Mikuláše s jeho nebesko-pekelnou družinou čekali desítky dětí s rodiči před tamním kostelem. Ve 4 hodiny bylo už z dálky slyšet zvonění podkov, jak přijížděli ulicí na povoze taženém 2 spřežím a z každé strany je doprovázely čertice na koních. Ze statku Hrabínka jsem dojel Mikuláš na koních a je to ve spolupráci s mysliveckým spolkem Stupava Dolní Bojanovice a s obcí Dolní Bojanovice a s vinařem a Dolní Bojanovice. Kolik vás přijelo? Já to musím spočítat. Na voze 1, 2, 3, 4, 5, 6 kočí a 2 holky, respektive 2 čertí na koních. Kolik koní celkem? 4 koně, takže když se podíváte tam tím směrem, tak tam je vůz a možná i nasedlané koně. A co děti, byly letos hodné nebo ne, zlobily, jak se vám to zdá? Tak každý rok říká u děcka, že jsou hodné, ale určitě byly. A máte nějakou třeba knihu hříchů, ze které čerpáte informace? My už to stahujeme zrovna z Google. Co ti vaši čerti teda dělají za neplechy? No, veliké neplechy dneska dělají, je jich hodně a jsou nastrojení, chystali se celý včerejšek, že čerte, no a ptají se děti, jestli byly hodné a děcka přísahají, že už nebudu zlobit. A co anděl, věřím, nevěřím dětem? Anděl ví, že trošku pozlobit se musí, aby otestovali rodiče. Z povozu se okamžitě rozprchli hrůzu nahánějící čerti, kteří hned začali dělat neplechu a zlobili a strašili děti i dospělé. Některé nejmenší dokonce dohnali až k pláči. A nepůjde se mnou. Ne. A co když jo? Tak co, byly letos děti hodné? Já si myslím, že jo. Chodíte sem každý rok ty sami lidé, vesměs jo, bylo to v pořádku, nebyly žádné velké problémy. A žádné dítě dneska nezmizelo v pytli? Já si myslím, až zapadne slunko, tak to prostě nějaké zmizne. Protože někteří lidé nemají zrovna ty svých děti radost. Tak já si myslím, že se o to postaráme. Jaká byla cesta ze statku? Ale jo, nebyla moc dlouhá, tak jsme něco vypili, ale dalo se to jako. Kolik je vás tady čertů? Ještě 3 jsme. 3, 2 dospělí a 1 taký škvrček malinkatý. Bojí se děti? Ano, bojí se. Je to v pořádku. Aspoň nečím moc ani strach, když ne z rodičů. Starší děti měli pro strach uděláno a Mikuláše s andělem potěšili krásně zaspívanou koledou. Jste letos hodné? Asi jo. Jako já si myslím, že by se nějaký dobrý skutek našel. Ne, nebyla. Jak to? Ty zlobila? Jako tak z části. To znamená co? No, někdy odmluvám rodičům, ale jako ten dobrý skutek se tam taky našel. No. Co jste zaspívali Mikulášovi s andělem? Narodil se Kristus Pán. A kolik vás bylo? Asi tak nějak 6 až 10. To menší děti byly rády, že mají svou písničku za sebou a radovali se z dárečků, které si pro ně Mikuláš připravil. Kočka leze dírou, pes oknem, nebude-li pešet, nezmoknem. No a co jsi dostala za dáreček? Bombónek? Uh-huh. A ty jsi musela být celý rok asi hodná, že? Asi. A i maminka by to řekla? Uh-huh. Čekání na Mikuláše dětem zkrátili a zpříjemnili myslivci z mysliveckého spolku Stupava Dolní Bojanovice, kteří pro ně připravili zábavu v podobě zdobení vysokého vánočního stromu. My dneska zdobíme vánoční stromek. Je to tady na obecním prostoru, takže to děláme ve spolupráci s obcí. A protože myslivci mají jakoby blízko k lesu, tak v tom duchu i zdobíme tento strom. To znamená, hlavní ozdoba jsou klásky, všechno takové přírodnějšího typu, jablíčka a nějaké přírodní ozdoby. A to jste všechno nachystali vy, nebo si přinesli i děti? Něco je tradiční každý rok, to znamená něco, co vydrží, tak je třeba nějaké dřevěné kolečka, se použijí z minulého roku, no a jednoroční věci jsou pokaždé nové. Dostat se až na špičku stromu, který k Dolnobojanovickému kostelu myslivci přivezli, byl docela oříšek. Pomoci musela plošina, která děti vyvezla až k samotnému vrcholku.
To se pak zdobilo jedna báseň. A pro koho jsou tady ty dobroty na tom stromečku nachystané? No, nejsou pro nikoho, ale většinou skončí u ptáčku. Děti si nemůžou vzít nic. Teď mi jeden říkal, že si jeden klásek vezme, ochutná, ale myslím si, že to nedopadne. Mikuláš ze statku Hrabinka, který funguje už 10 let, nebyl v Bojanovicích poprvé a snad ani naposled. Děti si na dílku i trošku čertovského strašení náramně užili. Dokonce se mohli povozit na pekelných koních, kteří je však do podsvětí neodnesli, a děti se tak mohli spokojeně vrátit ke svým rodičům. A pokolikáte už takto Mikuláš do Bojanovic přijel na koních? Letos už je to po čtvrté. Ano. Ano, letos už po čtvrté. A přijdete i příští rok? Když nás pozvou, tak určitě, ale to teda můžu říct, že tady hodně dětí oproti loňsku. Jestli byla loni větší zima, nechtělo se jim. Dneska je tady hodně dětí, hodně rodičů, takže máme radost. Pěkné, to ten čert sem ani nedojde. Tak si každý vezmi. Děkuji. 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 Děkuji.